Opět manželské dvojice, co se mi říct ještě pořád, novomanželské dvojice, Vladimír Mandík, Tereza Mandíková. To je pravda, že Vladimír Mandík už je věrný dělizům hodně dlouho, už to jezdí nějakých kolik, 10 let možná, dízly. A myslím, že od té doby, co přesně to je váru mládeže, od té doby, co mají 18, tak v podstatě jezdí dízly. Thank you.
a to jsou Vladimír Mandík a Tereza Mandíková. Přátelé, co pak vyřízené přijde nás, o to dostanou pohár, ale oni byli pátý v rally sprintéry, přátelé. Za to pohár dostanou, ale o to víc za to tleskáme. Tak, správně. Tak, pozor pro fotografii pořádně, je to první místo. Na co vám jdete tam, co se to tam vejde na ty vaše filmy? Tady nám hrála dokáže trošku trať, jak je rychlejší, rovnatější, tak přece jenom pak ten diesel se rozjede. Tak to je jedna drobná výhoda, jedinou, která asi ten diesel má ve finále oproti těm R2-kám. A pak ta šotelina, tam nás to baví, tam se do toho snažíme jít. A tím pádem to všechno klaplo, no. Jediný, aby to nebyla jako briketka, tak nás zase potrápila, začala nás tam mlátit nějaký řízení, jak nevím proč, který byl nový popačově před loňským, ale nakonec dojela, takže všechno dobrý, takže to dopadlo, konečně. Bylo to úžasný, hlavně konečně nás ta podpora dovedla do cíle, to je to nejdůležitější. Vladimír Vaník junior, Tereza Vaníková, vítězové 311.